Jo, takže čau lidi, já jsem Rolda a vítám vás u další recenze. Dneska se podíváme na sedmičkový lehký sovětský tank s názvem LTTB, který jistě každý z vás dobře zná. Když se podíváme na pancíř, tak tu máme 90 mm zepředu, 45 z boku a 40 ze zadu. Jenže to není tak úplně pravda, nemůžete se řídit jenom statistikama. Tady má ten tank něco kolem 160 a tady takhle, tady ho probíjete, jo, takhle. Možná to má ještě víc než 160, já se nejsem jistý teďka. Na bokách to má tak o 5-6 mm, no tak boky budete probíjet taky jako tak, takže to je zbytečný vám říkat přesné hodnoty. Věž, docela tvrdá zepředu, i když to tak nevypadá podle 90 mm, ale taky občas něco cinknete. A z boku a ze zadu asi spíš ne. Když se podíváme na motor, to je hlavní priorita tohohle tanku. 22 tun váží tank a má výkon motoru 770 tun. Nevím úplně 770 koní, soráč. Maximální rychlost se vyšplhala až na 68 km za hodinu. Ovšem, tank se dá rozjet až na nějakých 73-74. Minimálně to byla moje maximální dosažená rychlost tímto tankem. Pokud se vám povedla nějaká vyšší, můžete napsat do komentáře. Pravděpodobně, ale spíš ne. Rychlost rotace korby, tady máme 78 stupňů téměř. A rotace věže, tady máme 58 stupňů. Plus je nějakých 32 setin. No, tak to nikdo neřeší. Když se podíváme na dílo, tak máme to klasickou 85, že jo, vodko, která dává 9,90 rány za minutu, tudíž nabíjíte 6,1. Nekecám, snad ne. Dáváte za 200 s tím, že na APčách máte penetraci 150 a na APCRkách potom 200 a následně na Hčkách 44, což vám bude stačit na takovýho špice, případně Borsiga a do boku i Sturr Emila. Ačkoliv taky se mě stalo, že jsem ho do boku párkrát neprobil Hčkem. Rozptyl na 100 metrů, tady máme 0,335, což ještě ujde. A čas zaměření 4,4 vteřiny. Jako ještě to jde, dá se s tím hrát. Jsou i horší tanky, kouknem kolik má tenhle ten prayer, tenhle ten zaměřuje ještě rychlejc. Já jsem ten tank ještě nikdy nehrál lightweight, takže nevím, no, co ráč. Když se podíváme na dělo ještě tady, tak v podstatě má to, myslím, nějakých 5 stupňů deprese, jestli se nepletu. Pro ty, co neví, tak deprese je to, jak sklopíte dělo, jo, takže tohle tanku to je nějak takhle sem. Ačkoliv věřím tomu, že to dělo v reálu by šlo sklopit až sem někam, jo, protože tady máte brutálního prostoru, takže minimálně sem určitě šlo sklopit, jo. Tak, nebudu to kecávat, nahodím tam nějakou kamufláž, aby jste měli lepší zážitek. No, v ničem se to lepšit určitě nebude, ale to nevadí. Tak a půjdem do nějaké online hry. Jsme na topu společně na každé straně s dvouma šestkama, což je fajn. Sice by těch šestek tady mohlo být ještě míň, ale nevadí. Když se podíváme na tenhle tank, tak podle mě vypadá úplně luxusně. Pojedeme asi sem doprava. Protože vlevo úplně bychom to s rychlým tankem moc nevymysleli. Vzhledem k té penetraci a hlavně jejich tým má 3 metka a 2 lighty. Což je další důvod, proč je doprava, že jo. Pravděpodobně všichni od nich pojedou doprava. Co mají za hevinku, Tigra jedničku, no tak tím jsem asi pojel. Hups. Hlavně ať na mě všichni nevyjedou. Já se trochu zdechnu odsaď. Nebo spakuju, nebo jak to mám říct, a půjdu se schovat.
Takový si saky paky, to je 43, tady jsem já teďka nově. A Rudina. Bum, další ránu jsem ti tam hodil. Ježišmarja, co to mám za výrazy hodil. No, nevadí. Tak, třetí tam máš. A zkusíme hečka. For fun. Aha, hečka nic. Hečka nic. Hečka tady provozujem, prej. Tak, týpek ani jeden mě netrefil. Což je fajn. Fajn, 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 fajnový. A teďka tady bychom radši měli pořešit tu kometu. Co to máš za dělo, kámo? Chudáku. Ty vole, ty jsi asi hodně špatný ve vodku, když ani nevíš, že houfnice se na tyhle tanky úplně jakože nehoděj. Jsem doufal, že to bloknu tomu panterovi a on mě to někdo vyžere. Tady tohle byla chyba, nicméně HPček máme pořád hodně. Tudíž nás to netrápí nějak. Tak a ještě jednu. A máme tě z krku, kámo. Teďka bychom mohli najet na pantera, možná. Co? Hro, dovolíš nám ho penetrovat? Díky. Tak, teďka druhou a... já si myslím, že nás trošku ignoroval panter. A trošku udělal chybu, že nás ignoroval. Tohle je úplně nejlepší taktika, tohle to doporučuje 10 z 10 nejlepších tankistů, jo. Já, ty jsi nám tady hebnul s tou T43, takže jdu tě pomstit. Ten kill musí být můj. Hlavně se nezramovat o něj, použít svoji super mega epickou taktiku. Ježíš, ale typku, nech mě. To je zmetek. Hej, jsme mohli mít 5 killů. No nevadí. O, emečko. Krása. Tak tohle to se hodí do replaye. Paráda. Tak z toho bych mohl pomalu udělat aj to. Nějakou komentovanou hru. A nicméně půjdem na další. Třeba se nám povede znova taková, ale i když na to bych asi moc nesázel. Ještě se mě snad nikdy nepovedlo dát 2 hry ohledně dvou těch dvou hrdinů, jo, takhle. Tak, na téhle mapě, ježišmarja, já si pořád nepamatuju ty jména, i když jsem nahrál už 17 000 bitev. Ježišmarja, co je tohle za mapu? No, tak to vám asi teďka neřeknu, ale jo, takže mistr ve Špicoj se rozhodl, že pojedeme s Hevinama. A já tam sám proti třem jako nepojedu, jestli tam jako najedou všetci, tak bychom byli mrtví. Nebo spíš já. A já si chci ještě trošku zahrát. Kuku, čel TTBčko, co to tady děláš jako... Jaký tričky jako... Co to tady zkoušíš, kámo? Co ty tady nacvičuješ? Můžeš mi toto vysvětlit? Kámo, co tady dělá? Lol. Já tam vyjet nemůžu, že jo? Co kdybych já je všechny objel a potom bych se u nich stavil v zádech? To by nebylo špatný, protože všechny metka jsem viděl tam. Nebo minimálně 2 z nich. A toho lighta jsem tam taky viděl. LTTBčko. Tudíž já je v obědu. A nebo já bych mohl vlastně snipit to LTTPko odsaď, co? Takhle hodíme na automatiku, aby jsme netrefili. Tohle tomu se říká nejlepší taktika. Rolda doporučuje 10 z 10. No, teďka manuálně. A pojď ještě jednu. Ne, prej ne. Nejsme snipři. Nejsme Tedo, takže prej nic nebude. O cože, kdybych seděl v nějakým nepřesným TDčku, takže trefím, protože to je TDčko.
No, já ho cinknu prostě, že jo. Já nevím proč, ale něco mě říká, že tady to bude prohra. Ty končíš? Ne, nebude to prohra. Vidíte, jak mě týpek dinka? Dinka, dinga, ze předu. A teď už probil do boku, že jo. Hrdino. Tohle bylo o Roldovi tanky těsný. Nový výrazy dneska vymýšlím. Vidíte, ta věž opravdu na tohle, to je ten tank úplně jak dělaný. Pokud já ten týpek to nevyřeší, tak jako tenhle ten. Kukuč, nedáváš to? Nedáváš Roldovu taktiku? Nedává, nedává to. Víš, já teď sečko, ne. Ne, ne! Jo, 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 jo. Prdele, já to jich chcípnu. Já jsem tady normálně chcípnul, lidi, já jsem tak špatný. Co jsem to udělal proti tomu VKčku, to mělo být dávno mrtvý. Na jeho místě by se tady to dalo pořád ještě v podstatě vyhrát, ale to by se musel otočit a zabít nejdřív LTTBčko, že jo. Ach, jich, ouvej, to jsem podělal, kdybych... No, tak. Já měl jen 12 damage, Ježíš Maria, já jsem špatný, já jsem špatný, já jsem si myslel, že jsem měl trošku víc, ale prej ne. Tak a teďka koukneme ještě do třetice na nějakou pořádnou hru. Ta se nám teď musí na 101% povíst. Takhle. Tak. Co pak bychom tady mohli vymyslet? No, asi doprava pojedem, to už vidím, že doleva asi nikdo nechce, to jsem rád. My bychom si mohli vyjet na balkón. Aha, pan Drákula měl stejný nápad. Naštěstí pro mě, on mě netrefil. A já jsem mu stihl dát dvě rány mezi tím, co on mě jednu. Takže takhle, pane Drákulo. Tak, a tuhle ránu s ní už nestihl dát, to je fajn. Do prdele. Ježíš, nech mě. Nechci, nechci umřít. Nechci, nechci. Tohle já nechci. Tohle nebyl můj plán. Jako dostat se na 44 HPček. Takhle jsem si to nevymyslel. Já jsem se, že jak pán odjedu s plnýma hápkama, ono zatím hovno. Já se tady bojím. Dost bojím. Tak, dobrý, toho vyřešili. Teďka to KVSO. Počkám, až do někoho vystřelí. Doufám, že má tam to dělo, co dává za 4 kila, protože by dlouho přebíjel. Nicméně tady ta T-34-85, tudíž já si tam nemůžu dovolit vyjet. Dokud on nevystřelí a já ho pak budu moct doklepnout. Ježíš, co to má za flusátko? To existuje? Ježíš Maria. Viděl jsem spoustu děl, viděl jsem houfnici na kometě. Jo, to je dobrý už. Já jsem myslel, že to je nějaký flusátko, co dává zapade. A minimálně to ze předu tak vypadalo. Tak pojď, ty vyřešíš Shermana a já tě za to potom potrestám. Nezramuj mě. Otestujeme Roldovou taktiku, která naprosto perfektně vyšla. Tak a řekl bych, že dvě z tří z těchto tří her byly celkem povedený. Takže recenze se celkem povedla. Ježíš Maria, já jdu nějak do mínusu. A dvě hry, a byla povedena jen ta první teda, jo. Ale takže tak, no lidi. Tenhle tank hodnotím... asi... Nechte mě ještě chvilku přemýšlet. Já jsem sem takových 8 z 10. Tenhle tank je brutálně zábavný, ale... Opět můžu srazit
bod za to, že to má tu penetraci a za to, že to nemá vyšší maximálku. Tudíž dávám 8 z 10. Takže jo, tohle by bylo pro dnešek ode mě všechno. Takže doufám, že se vám recenze ode mě po delší době líbila. Pokud jo, nezapomeňte zanechat like. To je takový to pěkný tlačítko dole. Hlavně nezapomeňte dát odběr, protože prostě brutálně chci dosáhnout to, abych měl jednou kontributora a mohl pro vás dělat ještě víc videí s ještě lepšíma tankama. Tudíž ten odběr a like samozřejmě potěší. Takže díky moc, že jste se koukali. Zanechte tam teda ten like, odběr, to je prostě nutnost. Díky, že jste to dokoukali do konce a čau!